Vážení přátelé Alšovy České galerie, rád bych vás pozval na otevření druhé části výstavy Patrika Hábla s názvem V architektuře malby. Vy tu expozici, kterou jsme zde otevřeli přibližně před 14 dny, máte možnost navštívit v západním sále Alšovy České galerie. Dnes byla ta expozice rozšířena o to obrovské plátno, které visí za mými zády. Patrik Hábl přijede tento projekt představit v sobotu 12. listopadu od 15 hodin sem na jízdárnu Alšovy České galerie. Výstavu vás provede kurátorka Petra Lexová. Pokud by vás tvorba tohoto malíře zajímala ještě více, je tedy možnost navštívit 17. listopadu projekt Pečakuča Night, kde bude Patrik Hábl jedním z přispěvovatelů a řekne vám o své tvorbě mnohem více.